Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u Koule. Diskusního pořadu, v němž probíráme i propíráme dění u nás i jinde, zkrátka vše, co se za posledních pár dní skoulelo. Světlo do zhusta temných událostí vám vrhnou naši hosté Bára Štěpánová, Ondřej Pavelka, Jindřich Šídlo a Jiří Plojhar. Než se však do naší debaty pustíme si přehled nejnovějších zpráv. Předávám tedy slovo našemu zpravodajskému studiu. Díky Ivo za slovo. Ze zpravodajského studia vás zdraví Luděk Staněk. Pojďme se nejprve podívat na hlavní události dnešního dne. Teplo letos opět podraží, oznámil dnes šéf výkonné rady teplárenského sdružení Mirek Topolánek. Počkejte, toho už jsme někde viděli. Jasně, bývalý předseda vlády. Sakra, my se toho chlapa nikdy nezbavíme. To je jako otravná bývalá přítelkyně. Vyhodíte ji z bytu, změníte si telefon a ona stejně bude každý 14 dní chodit a říkat vám, že je s vámi těhotná. Strašný. Pavel Čaniga, majitel likérky Drak, v jejich šlahvích se našlo tolik metanolu, že by to vyhladilo celou Moravu a ještě by něco zbylo pro Slováky a sem tam toho Pražáka, nemusí do vazby. Podle soudu je dost možná nevinný. Dokonce tak nevinný, že policie hned po jeho propuštění našla další otrávené lahve stejné značky. A Karel Schwarzenberg dnes zahájil předvolební kampaň do prezidentského úřadu jako jeden z posledních kandidátů. Ano, prostě zase trochu zaspal. A teď tu máme jednu zcela speciální breaking news, nebo jak my říkáme, fakt naprosto totální pecku. Našim reportérům se podařilo zjistit, že letitý souboj pravdolásky a klauzolásky dostane úplně novou podobu. A to opravdovou férovku. V ringu se totiž utkají kategorie nejtěžších vah. Michal Vývek za jednu stranu a Petr Hájek za stranu druhou. A my už máme spojení s naší reportérkou Pavlínou, která přímo v terénu zjišťovala podrobnosti. Takže Pavlíno, slyšíme se? Jasně brouku. Ahoj. Pavlíno, kde to proboha seš, ty mrško? No, to bych taky ráda věděla. Jelikož se tyhle ty vstupy televizní dělají ze střech, tak ty střechy byly všude obsazeny, takže my jsme v metru. Konec konců to, co tady budeme řešit, je takový dno, tak my jsme u dna. Ty se, Zuzanko, teda vyznáš. Jak by měl teda očekávaný zápas roku probíhat? No, o tom se právě vedou intenzivní vyjednávání. A já jsem dneska mluvila s těmi dvěma chlapíky, s těmi manažery, těch dvou, panem Romanem Jochem a Ladislavem Hájkem. Mimochodem, jsou to pěkný paka. No, ale nakonec jsem z nich fakt něco vyrazila, totiž, že zápas by se mohl odehrát pod širým nebem, pravděpodobně na Letenské pláni nebo v zoo. Vypadá to spíš na zoo. Pravidla ještě nejsou zcela přesně domluvená, ale oba pánové by se měli nejprve 3 kola třískat po hlavách svými nejnovějšími knihami Mráz přichází z hradu a Smrt v sametu. No a pak se z nich budou další 3 kola údajně navzájem přečítat. Ptala jsem se, jestli se to dá vydržet a podle odborníků se už tohle vlastně vydržet v normálním stavu nedá. To se vlastně nedá přežít. Nicméně se plánuje, že když tohle nevyjde, takže budou ještě v boji pokračovat a budou si prý v tom dalším kole velmi sprostě nadávat. Pavlíno, to je teda naprosto krvavý maso. Když půjde o ty nadávky, máme nějaké tušení, jaká slůvka, klidně ošklivá, by v takovém případě mohla padnout? No tak pochopitelně. Oni si ty nejtěžší kalibry, ti dva borci, schovají právě až na ten boj, ale v každém případě se mi podařilo z nich vyrazit, a nebyla to mezi námi sranda, že Michal Vývek si připravil pro tu urážku výrok ty klauzovská buzno, zatímco Petr Hájek bude spoléhat na smrtící repliku ty havlovská buzno. No, a to se dá prý podle stupně ohrožení potom přitvrdit na
ty Klausův pohůnku a ty Havlův přicmrdávači. Někdy si budou prý pro efekt možná vykat. To si snad ani nedokážu představit. Každopádně fakt teda nezávidím rozhodčím. A řekni mi, Pavlíno, ještě nakonec, uvidíme tenhle souboj sezóny naživo v televizi, třeba v té naší? No, já teda doufám, že to fakt ne. A mezi námi o ta práva na přímý přenos tady z toho souboje. Teď právě se vede veliká řeš a pokud mám správné informace, tak o ten přenos stojí ČT24, Al Jazeera, Comedy Central a ještě, napsala jsem si to, ještě někdo, no. Pavlíno, díky moc, super informace, slibuju, že už ti nikdy neřeknu, Zuzanko. A uvnitř vlády Petra Nečase zuří krutý boj. A tentokrát jde o mnohem vážnější věc než nějaké DPH. Je to spor o to, jestli jsme, slovy Miroslava Kalouska, prožrali svoji budoucnost nebo ne. Středobodem tohoto sporu je cukrárna. Více prozradí naše reportáž. Tohle není jen tak nějaká obyčejná cukrárna. Tohle je cukrárna ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitra ji vlastní a provozuje. Nad jejím chodem dohlíží tento muž. Jan Wagner, ředitel zařízení služeb pro ministerstvo vnitra. Cukrárna patří do dlouhé řady projektů, kterými se nám ministerstvo pokouší osladit život. Scházejí se tu občané, diskutují. Je tady život. Ale smrt je možná jen otázkou času. Místopředsedkyně vlády Karolína Pík chce cukrárnu zrušit. Má to být součást úsporných opatření ve státní správě, které mají v roce 2014 ušetřit 11,9 miliardy. Tento muž, Jan Wagner, tvrdí, že je to nesmysl. Cukrárna prosperuje. Přináší do státního rozpočtu víc jak milion ročně čistého příjmu. Milion do státního rozpočtu ročně. Jinými slovy, svoji budoucnost jsme neprožrali, ke své budoucnosti se teprve prožereme. Ale Karolína Pík si stojí neoblomně za svým. Ta cukrárna sice možná nějaké peníze přináší, ale jsou to peníze, které jsou z velké části původně také ze státního rozpočtu, protože hlavním odběratelem té cukrárny je právě zařízení služeb ministerstva vnitra. Tak zrušit lze samozřejmě všechno, co se vybuduje. Je ovšem třeba vážit, jaké to bude mít důsledky. Přesně tak. Není útok Karolíny Pík na cukrárnu spíš skrytým útokem na nejcitlivější místo Jana Kubiceho? Takováhle cukrárna se totiž v rukou ministra vnitra stává mocnou zbraní. Sortiment zákusků může taky podléhat politickým tlakům. Mění se poměr rakviček a indiánků s každým novým ministrem? Ne, určitě ne, tak ten sortiment je v podstatě standardní sortiment cukrářské výroby, ale to rozhodně nezávisí na tom, kdo je v čele ministerstva. To určitě ne. Tyhle sladké úsměvy nás neuchlácholí. Stejně jako zpráva, co má pan Wagner nejradši. Já mám rád ořechový košíček třeba. Máme důkazy, že tato cukrárna pracuje na politickou objednávku, stejně jako celé ministerstvo vnitra. Jako důkaz jsme si tu objednali sladkou vraždu opozičního politika. A chutnala. A nyní k naší pravidelné poslední rubrice Zprávy v obrazech. Na tomto obrázku vidíte první výsledky paniky, která zachvátila ODS po prohraných volbách. Vedení ODS vyslyšelo prezidenta a zahájilo očistu strany. Podle našich informací se někteří kmotři ODS ale odmořují už 48 hodin v kuse a pořád nic. A zde už vidíme ukázku toho, jak bude podle některých komentátorů vypadat Česká republika po druhém kole senátních voleb tento víkend. Podle těchto katastrofických předpovědí budeme všichni v pondělí po kolena v rudých, prostě v něčem velmi nehezkém. A s tímto se loučíme a předáváme slovo zpátky do studia, kde už čeká Ivo Šmoldas a jeho hosté. Takže Ivo, je to tvoje. Děkujeme za slovo a pojďme k prvnímu tématu. Málo kdo
je dnes natolik odvážný, aby dokázal rázně rozhodnout, co je a co není umění. Kromě Milana Knížáka se k takovýmto odvážlivcům řadí i pražská městská policie. Ta v reportáži serveru iDnes.cz rázně zatočila z mladíky levitujícími ve splývavých hávech nad pražskými chodníky. Strážníci odhalili, že levitanti mají pod pláštěm ukrytou stoličku, na které sedí a naškli je z žebroty pod pláštíkem umění. Kdybyste chtěli vědět, co je podstatou umění, šli byste na služebnu městské policie? No kam jinam? Teď samozřejmě. Já to velmi oceňuju tohleto, protože kolik lidí muselo takhle po Praze bloudit, nebo turisti, kteří přijeli zmatený z Prahy a mysleli si, že v Praze se normálně levituje, zatímco oni doma to nemají. Jo. A teď jim konečně někdo řekl, že to není pravda. Já myslím, že to je navíc, protože jak známo, v Praze dneska si nemusíte žádat o kulturní, o povolení, abyste mohli kulturně vystupovat, tak to by mohl dělat každý, jo, potom takhle levitovat. Jo. A navíc se to odehrává na území Prahy 1 a já jsem rád, že prostě na Praze 1 takový pořádek bude, protože tam je spousta jako institucí, do kterých by se měli podívat, jestli se tam dělá umění. Jo, třeba tady do Národního divadla. Jo, taky nevím, jestli děláte umění, nebo jestli občas spíš nežebráte tam, že jo, jako obyčejně. Jako, Tak víte, to divadlo takhle začínalo, že se hrálo za slepici, nebo hlavně mi říkali, přijeli herci, pozor na slepice, takhle to bylo jako. Ona je to žebrota svým způsobem, je to permanentní žebrota. Jo, já myslím, že se to moc se to jako neliší od těch levitantů a... Někdy tápe divák nebo návštěvník výstavy nebo posluchač hudby a teď si někdy říká, to snad to není umění. Třeba, že máme někdy problém s těma alternativníma, avantgardníma věcma, jo, třeba když se ten Shakespeare hraje jako, že dneska a teď mi ten, a já řeknu, ale mně to přijde takový, jako je tohle to umění a příslušník sedící vedle mě městské policie mi dá pak hned odpověď a já budu hned klidnější. A teď, já když přemýšlím o těch deviantech, nebo jak jsem říkal, ne deviantech, levitantech, tak třeba už to, že on si tak umí lehnout na tu, dobře, ať leží na stoličce, když se u mě přikryje, jako myslím, ne u mě, ale jako když se přikryje nějakým tím, jak jste to říkali, čím počím? Hávem. Tak a vypadá jako, že levituje. No to je umění, no, protože já kdybych tam ležela, tak já bych, to není podvod. To je podvod. Kouzelníci a to je prostě umění, protože no, to se musí člověk naučit a patří jako... to do kategorie umění. Ale on, když to dělá na stoličce. To být pokleslé umění, protože on není dole. Že jo, ano, to není podstatou levitace je, že je nahoře, nehledě k tomu. A moment. A jestli byl hodně nahoře, tak by to mohlo být vrcholné. A moment, váží skoro. Jako i kdyby tam, kdyby tam odhalili jako tu konstrukci, na který on spočíval, jo, Bůh ví, jestli to není ta kulturní vložka. Třeba. Jo, do toho hávu. Já myslím, že to by bylo umění. Hlavně to je úplně zbytečná debata, protože to nebudete rozhodovat vy. To prostě bude rozhodovat normálně obvodní oddělení městské policie Praha 1. Ale já s tím souhlasím, já jsem si právě ho vzala sebou. Vy jenom můžete jako takový malý drobný český udavač prostě přijít, vzít toho policistu za ruku a v případě, že se vám to nebude líbit a on vám to... Ne, já neříkám, že to tak je, ale že... Proč pasujete do role udavače? Ne, to je kulturní, řekněme dobře, promiňte, kulturní komisařka. A inspektorka. Že byste s tím policistou... To jsem si myslel, že by vám mohlo jít, že byste s tím policistou přímo šla na místo, když se vám něco nebude líbit, do Národního divadla, do Karlovy ulice. Když se vám to nebude líbit, on to rozpustí, protože podstata toho ještě je, že oni to na místě rozpouští. Tam si ty chlapci si to museli zbalit a vypadnout, aby nemátli. Takže vy pojete do Národního, nebude se vám líbit pan Pavelka. Policista zasáhne a pan Pavelka bude žebrat, Ale vy jste mě... Myslím, že hodnocení ještě služebem, hodnocení městské policie, jakože umění, bude velmi adekvátní, protože si myslím, že vzhledem k tomu, jak mnozí absolventi teďka z konzervatoří a DAMU nebudou mít práci v divadlech, protože divadla se ruší, tak budou žádat o práci tam, kde se ta práce bude nabízet. A to bude na služebnách třeba městské policie, takže budou velmi kvalifikovaní hodnotit pak to umění. Protože to budou mít sami vystudovat. Já bych vás trošku věc omilu, jo. Tam myslím, že na to máte trošku moc vysoký vzdělání jako herci, jo, na to být městským policistou. Jo, to vyžaduje jistou. Až tak? Ano.
No. A musíte být netrestán. Tak. Já jsem chtěla jako poradit od toho. Já nic nechci rozpouštět, mě to je úplně jedno, ať si všichni existují, ať jsou, ale já jsem chtěla, aby mi poradil. Protože rozumíte, třeba obraz Juana Miroa, je tam takový kolečko, já jsem si to zkusila schválně taky na papír a normálně to zvládnu. A teď si představte, že já policistovi městskému ukážu Miroa, ukážu sebe a teď řeknu, a teď co? A když on pozná, že to, co jsem dělala já, není umění a to, co dělám Miro, je umění, no tak to je arbitr v tu chvíli. Rozumíte, on to pozná. A když to řekne naopak, tak taky. No. A budete na tom líp, tedy. Je konec váhání, máme se kde zeptat. Stačí zajít na služebnu nebo potkat městského policajta na dlažbě. Tam se sejdou všichni umělci. Úřad Jihomoravského kraje odmítá zveřejnit mimořádné odměny, které loni vyplatil zaměstnancům kanceláře hejtmana Michala Haška. Prý jde o citlivé osobní údaje. O to citlivější, že jedna z odměněných pracovnic je údajně nadmíru blízká hejtmanovu srdci. Vážení, mě zajímá, jestli ta něha se taky vyráží z toho úřadu ven a může oblažit i nás, občany. Tak to vidíte dnes a denně, že jo, ty něhy, kolik máme kolem sebe. Ne, je to v pořádku. Ale jako je mi dost drahá. Jo? No tak za kvalitu se platí zase jako na druhou stranu, jo? To prostě není zadarmo. A to je úplně v pořádku, tak když jste nahoře v té politice, tak prostě tam jste skoro sám. A teď potřebujete někoho, komu můžete úplně věřit všechno, pokud možno. No tak a je celkem logický, že prostě někoho takového si najdete. Jo, jako tak pan hejtman Hašek věří této dámě, jsou i jiné příklady. A Miloš Zeman věřil Šloufovi, jo, takhle. A to stalo taky dost peněz a prostě je to úplně, bez toho by to prostě nefungovalo. No. Jo, my jsme ty daňoví poplatníci, my vlastně to platíme všechno. Oni jsou to naši zaměstnanci. Jo. A teď... To je logický, že jako platíte své zaměstnance. Že zaměstnanec jako, teda zaměstnavatel nesmí vědět, kolik platí zaměstnanci. Tak a oni nám to nechtějí říct, protože oni vědějí, že my jsme citliví lidi a kdyby jsme se to dozvěděli, že to bylo tak málo, tak jak jsme citliví, tak by nás to prostě rozplakalo. Proto ale jsou to citlivé údaje, no jo. Ale já myslím, že to je krásná situace, už si vezmeme i to, že oni na tom, evidentně na tom hejtmanství mají krásný takový vůbec ten vztah, protože ta paní, budeme jí říkat třeba Libuška s Michalem si jsou blízcí a Michal jí říká, Libuško, mám pro tebe mimořádnou, ale opravdu mimořádnou odměnu a ona mu říká, Michale, ale víš, nejsem tady jenom já, i když mě máš nejradši, ale je tady i Karlička, a Jaruška, Jiřinka. A on říká, tak fajn, jim. Tak je pozvi všechny. No a teď on vlastně, oni vlastně... Tak je pravda, že my z toho nic nemáme, ale mám z toho dobrý pocit, že ta líba nemyslí jenom na sebe. Kdyby byla taková nějaká třeba jako já, tak by se na ně vyprdla, na ty kamarádky, kolegyně tam. Myslíte, že to mají jako i v rozpočtu? Že třeba, no, no, tak on to že musí třeba kolonka, tu že je kolonka třeba silnice, školství a pak je něha. Něha se taky podílí na tvorbě tady hrubého domácího produktu. Těch peněz není moc a je musím od někud vzít, takže hold, tady prostě dětský hřiště nebude školní jídelna, nebude tamhle zdravotní pomůcky ale pro domov důchodců, ale bude fondy na ty odměny, neříkejte to takhle, vy to prostě furt máte pocit, že vám někdo něco bere. Prostě odměny jsou věc, na to mají ty lidi právo, když dobře pracují. A to, že ta líba pracuje nejlíp a byla tak hodná, že se rozdělila i s těmi dalšími, to přece hovoří o tom, že tam je dobře na tom jeho moravském hejtmanství. Víte, že se rozdělila?
No ano, no ne. No jako ano. Kdyby se rozdělila. Ne, ona se rozdělila, protože ona právě dostala, proto to jsou ty citlivý údaje. Ona v podstatě Michal furt říkal, ne, Libuško, dám to všechno tobě za to, co jsi pro mě udělala. A ta Líba říkala, ne, rozděl se i s Karlou, s Jardou, s Jiruškou, ať máme všichni, ať jsme tady všichni spokojení. Teď jsou to sociální demokrati, to je tam hezký. Tak jako, já nevím, co vám na tom vadí, oni vám tak hřiště postaví, budou mít dobrou náladu. Teď se podívejte si, jak ten Hašek byl takový celý rozářený. To je hezký. No právě, protože pracuje pro pana hejtmana Haška. Kdo, a nepracuje Líba? Pro nás. Ano, Líba. A nepracuje pro nás, pro občany. No ne, a třeba vytváří zase nějakou soukromou práci pro pana hejtmana a my z toho nemáme nic, tak to mi vadí. Ale jak ne, nemáme? Ale přece máme, jako ty vaše děti. Ano. Jo? Děti, jako čemu je nějaká klouzačka nebo pískoviště? Oni potřebují něhu. Ano. A kde ji najdou? Na hejtmanství v Brně. Přesně tak. Já ty tam prosím. Rátovi knihy Přisedněte si, kterou bývalý hejtman napsal za katrem, se někteří knihkupci evidentně štítí a nechtějí prodávat. Prý v obavě, že by si odehnali intelektuálně zaměřenou klientelu. Vážení, vždyť pan Rát má vysokoškolské vzdělání, je to intelektuál, doktor. Jak ten může odhánět intelektuální klientelu? To je přece velice krásný titul, Přisedněte si, to je přece jo. Tak hezký, vtipný, naopak to myslím, že by intelektuály mělo přilákat, že jo, kdyby tam bylo psáno hrůza. Já myslím, že by to mělo věcí, přilákat ale úplně jiný než intelektuály, jo. No, ne, tak už jako jenom považte, kde sedíš, jo, rád. A přisedste si tím pádem. Nepovažuji se za intelektuál, čet jsem to a já myslím, že to těm knihkupectvím úplně jako neublíží. Co to je za žánr? Protože tuším, že cestopis to asi nebude. Po případě mezi Prahou a Litoměřicema. Dostatý jakoby jeho vzpomínky, jak sedí v té base a vzpomíná na různý šťastný a méně šťastný okamžiky svého života. Přičemž ty šťastný jsou všechny a ty méně šťastný je, když ho zavřeli. Jo. Jsou tam nějaké jako upřímně humorné pasáže? Ne, to jako politici ne. Zásadně nepíšou upřímně humorné pasáže. Oni píšou pasáže, které jsou humorní, aniž oni by to zamýšleli. To je v zásadě podstata. Neintenční, tedy nezáměrný humor. Ale a je tam taky vyhován prostor rozlévání něhy ve Středočeském kraji a zlení a tak. Jakoby. To jsem tam nenašel, jo, ale to jsem tam, já bych zase nerad mu zkazil úplně kšef, že tu knížku tady celou vyprávím, jo, i když ono se, jako budou knížku pesí, kde se to asi sehnat dá. Jestli mají strach, že jim to odláká to intelektuální publiku, nebo vůbec jako ne, tu klientelu, že bych prostě si tu knihu jako, že bych ji dostala, jo, oni mi jako dali, a já bych jezdila městskou hromadnou dopravou, tam si čtou lidi, a já bych tu knihu tak jako četla a při té příležitosti bych pozorovala, jak se na mě ty lidi koukají. A co si vlastně o tom jakoby myslí, jestli si třeba odsednou, nebo jestli řeknou fuj, nebo si naopak přisednou právě. Vás někdo mohl zavolat městskou policii. Myslíte, že už někdo nekoupil ty práva na film třeba? Filmový určitě, no. Filmový. No. Já myslím, že jste docela podobný. Já to vím, že byste si o to chtěl říct. Já bych šel třeba na casting, no. Když bude dostat dva roky, tak to bude zapomnět. Když dostane víc let, tak to bude přeci stoupat. Ten zájem o tu knihu je tam, myslím, přísně logický. A co když ho o herci Národního divadla žádají co nejpřísnější trest pro Davida Játa. Tyhle petice tady bývaly. Ne, já nic takového nežádám. Ty jsi chtěl tu hlavní roli. Vy jste chtěl hrát Játa. No. Já jsem neřekl, že chci hrát. Ale bylo to vidět. Ale opravdu jste to řekl a evidentně, jako kdyby náhodou Rád byl propuštěn, není to ve vašem zájmu. No jasně. Koho by ještě mohl hrát? Teď nevíš. No, Parkádovou ne. Ale taky. Jo. No. Média informovala o tom, že jistý pražský kriminalista narazil při venčení psa v pražském parku na bezdomovce, který ležel na ženě a snažil se jí znásilnit. Kriminalista na bezdomovce chladnokrevně namířil zbraň a pak ho spoutal tkaníčkou jeho vlastní boty. Jaký štěstí, že neměl mokasíny.
No, já si říkám, jo, a teď ještě mě zaráží, že ten kriminalista, on venčil vlastního psa, protože byl na procházce a měl tu zbraň. Jako není, může to bejt? Je to podle foršriftu? Nosit zbraň mimo službu? No samozřejmě, že je. Můžete. Můžu? Můžete, no protože, no. Což není moc vtipný, ale já vám to vysvětlím, teda, no, ať se něco dozvíte. Že policistou jste stále. U vás vtip ani nečekám. Jste sice, no já vím, no, tak já vás nesklamu. Policistou jste stále. To znamená, že policistou jste, i když nejste ve službě. A musíte zasahovat. I při venčení. I při venčení, úplně při čemkoliv. Jste stále, musíte myslet na služební přísahu. Pomáhat, chránit. Pomáhat a chránit. A venčit. A venčit. A svazovat. A svazovat. Rozumíte, bezdomovec se leží na pani, jo? Nebudem to tady asi teď demonstrovat, ale bezdomovec leží na pani, takže takhle má tyto, ty nohy má, jakoby, víte, jak máte nohy, no to víte, nohy. A teď kriminalista. Míří, předpokládám, drží psa, protože má ho rád, nechce psa pustit, takže nejdřív musí kriminalista svého psa někde upevnit, že jo? No mám pravdu, nekoukejte na mě, jak vošklej, psa upevnil. Protože vůbec já mu chci uvolnit ty ruce, aby vůbec měl šanci ty kaničky z toho chlapa dostat, rozumíte? Takže psa jsme, nevím, nebo šel někdo okolo, on psa podržel, to asi takhle to bude, dáme psa podržet. Teď kriminalista míří na toho bezdomovce. Bezdomovec je ochromen tou zbraní, že? A teď kriminalista neví, jak ho, teda, aby mu neutek, že jo? Tak se rozhodne, že bude nejlepší, když musím dát ty kaničky. Já nevím, jestli jste si někdy vydávali kaničky z bot, ale jednou rukou tedy velmi obtížně. No. takže kriminalista odložil, říkal, podržte mi tu bouchačku a zatímco pán, teď ta paní tam zřejmě furt leží, nebo já nevím, a teď prosím vás, můžete tu nohu trošku nadzvednout, já... A teď mu jako vyndávat, no nepřijde vám to úplně jako, že jsme se zbláznili. Mně na tom přijde spíš zvláštní, že to je kriminalista, jak říkáš, má tu pistoli, má zřejmě bojového psa. Ne, má normálně, pozor, to si to ne. To nevíme. Já vím, ten má Yorkshire, protože manželka toho kriminalisty má Yorkshire a on ho chodí venčit v noci, protože se stydí, že kriminalista chodí s tím Yorkshirem a připadá si jako, rozumíte, kriminalista s Yorkshirem vypadá jako... No. Já bych si spíš pokládal otázku, dobře, i kdyby to byl Yorkshire, že on má pistol, má psa, třeba Yorkshire, bojového Yorkshire, má... A on sváže toho bezdomovce proč? Protože ho chce domů. Aby se pomstil tý manželce za toho Yorkshire. Proč on? A tam je stále přítomna ta paní. Proč on sváže bezdomovce? Aby tu paní mohl von. No. Dámy a pánové, koule se dokoulela. Neohrožený diskusní pořad televize Pětka končí. Já děkuji dnešním hostům, Báře Štěpánové, Jindřichu Šídlovi, Jiřímu Plojharovi, Ondřeji Pavelkovi. A s vámi se loučím a těším se zase někdy. Na shledanou.